Vedle mě už je člen kapely Pipes and Pines, který v Čepici snad i spí. Čau Ondro, vy jste tady na druhém koncertě letos pod otevřeným nebem. Jak se vám hrálo, jaká je atmosféra, jak se vám tady líbí? Hele, super, čau, zdravím všechny za kapelu naší. Bylo to super lidi, super jako vždycky, ale jako vedro, hustý a zase to jako musíme si zvyknout na venek, no, kluby jsou jiný. Takže těšíte se na sezónu pod open airama? Jasně, ale nejlepší, když hrajeme večer, to je lepší. Jasně. Hele, chtěl bych se zeptat, viděl jsem Majka ve studiu, už nahráváte tu novou desku, jak to probíhá, jaký z toho máte pocit? Hele, pocit z toho máme tyhle nejlepší asi, jaký jsme si mohli přát, protože už teď jenom ty náběry jsou naprosto hustý, zvuk je úplně hustý, takže těšte se, jediný, co to může skurvit, tak jsme my a naše písničky. Takže myslíš, že to bude vaše nejlepší deska, nejnovější, nejlepší, rovná se, je to tak? No, to by měla být. Nová deska by teda měla být hotová na podzim nějak, je to tak? No, vydáme ji na podzim, no, protože takový to v létě, když je spoustu festiáků, tak aby si to lidi vůbec všimli, že něco vydáváme, takže na podzim. Ale ještě jedna zásadní otázka, hodně vašich fanoušků se dožaduje docela často nějaký písničky v češtině. Plánovali jste, že naučíte Majka pořádně česky a že prostě něco českého zazní? Ale jako, jestli by to mělo být češtině, tak a měl by to napsat Mike, tak by to byly jenom psí povely, protože on nic jiného neumí, takže by to bylo sedni, lehni, pojď sem, na, fuj, kam jdeš. Takže správnej punk rock. No jasně, takový dog punk, no. Hele, výborně, je něco, co byste ještě chtěli vzkázat fanouškům, jako ať už tady venku, nebo prostě vašim celkově. Mějte se prostě co nejlíp. Čau, my jsme Pipes and Pints a máme vás rádi.